Společnost ČEZ je dlouhodobě nejsledovanějším titulem na pražské burze. Vedle předpokládané lepší ziskovosti zdobí také tradičně solidní dividenda. Akcie ČEZ jsou hlavním tématem dnešního investorského magazínu, ve kterém ale dostane prostor také Petr Koblic a jeho osobní investice. Jako vždy se tedy máte na co těšit. Energetická společnost ČEZ by měla v dalších letech těžit z vyšších prodejních cen elektřiny, zatímco investice do rozvoje jaderných zdrojů budou minimální. Vedle kapitálového zhodnocení by tak měly akcie ČEZu nabízet investorům i vyšší dividendy. Vzhledem k dividendě očekáváme, že ten čistý zisk by měl dopadnout poblíž 13 miliard korun. A to by implikovalo dividendu 30 korun na akcii, to znamená nárůst z těch loňských 24. Generální ředitel pražské burzy Petr Koblic byl hostem první z debaty z cyklu Abeceda investora. Mimo jiné prozradil, na kterou základní strategii nedá dopustit ve svých osobních investicích. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Andrejem Rádym. Investorský magazín začíná jako vždy shrnutím toho nejpodstatnějšího, co se dělo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Světová ekonomika citelně zpomaluje. Na vině jsou hlavně obchodní spory, jako ten mezi Spojenými státy a Čínou. Při prvním velkém vystoupení od nástupu do funkce to uvedla šéfka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgievová. Do konce roku 2020 podle ní mohou tyto spory ekonomiku připravit až o 700 miliard dolarů, což je asi 80% hrubého domácího produktu celého světa. Meziroční růst spotřebitelských cen v Česku v září zpomalil o 0,2% bodu na 2,7%. Stouply především ceny bydlení. Zveřejněna byla i data z trhu práce. Nezaměstnanost zůstala v září už třetí měsíc v řadě na 2,7%. Počet lidí bez práce ale klesl na zhruba 202 tisíc, což je nejnižší zářijová hodnota od roku 1996. Holdingová společnost Karo Invest, která v září oznámila svůj záměr vstoupit na pražskou burzu, začala prostřednictvím aukčního systému trhu Start nabízet akcie drobným i institucionálním investorům. Nabízí skoro 40% podíl ve firmě v podobě nově vydaných akcií. Předpokládaný výtěžek je až 60 milionů korun. Erste Group Bank v září potvrdila hodnocení akcií ČEZ na stupni akumulovat s mírně sníženou cílovou cenou 603 korun na akci. Kolega Petr Novotný shrnul čerstvé doporučení s analytikem Petrem Bártkem z České spořitelny. První otázka směřovala na to, zda společnost ČEZ dokáže navzdory některým negativním zprávám z poslední doby naplnit výhled letošního zisku. My očekáváme, že splní, sice na spodku toho svého původního rozmezí. Pro provozní zisk ČEZ očekával 57 až 59 miliard korun. Čekáme, že to bude těch 57. Byly tam dva negativní vlivy. Jeden byl odstávka v Dukovanech, nečekaná, a jeden prohraný spor se SŽDC. Co dopad na dividendu vlastně za rok 2019? Vzhledem k dividendě očekáváme, že ten čistý zisk by měl dopadnout poblíž 13 miliard korun. A to by implikovalo dividendu 30 korun na akcii, to znamená nárůst z těch loňských 24. Jako vidíš další budoucí dividendovou politiku a ještě další možnost, no prostor růstu pro dividendu v dalších letech? Tak ČEZ nedávno aktualizoval svoji dividendovou politiku, potvrdil, že bude vyplácet z čistého zisku 80 až 100% na dividendách. My odhadujeme, že to bude spíš kolem těch 90% ve středu tohoto rozmezí. A vzhledem k tomu, jak ČEZu rostou zisky s růstem zajištěných cen elektřiny, tak čekám, že se časem dividenda dostane poblíž 40 korun na akcii. A co investice ČEZu především do jádra? Investice ČEZu do jádra, to je teďka velké téma politické. V podstatě jedna důležitá věc je, že vláda už víceméně přislíbila ČEZu státní podporu. Teď se vyjednává o tom, v jaké formě to bude. Nicméně z hlediska hospodaření ČEZu pro příštích 10 let to jádro nemá až takový vliv.
v nejbližších 5 letech by jejich investice do tohoto projektu neměly dosáhnout víc než 0,5 až 1 miliardu korun a později dalších 5 let narůst na zhruba 4 miliardy korun, což pro firmu o velikosti ČEZu není tak velká částka. Co fúze akvizice? Ty se promítají nebo ty se dotknou hospodaření? Co se čeká? Tak ČEZ při aktualizaci své strategie spíše oznámil určitou opatrnost a spíš zrušil své plány na akvizice zelených zdrojů v západní Evropě a naopak plánuje prodávat aktiva v jihovýchodní Evropě, v Rumunsku a Bulharsku. My odhadujeme, že by během letošního příštího roku mohl za tyto aktiva utržit okolo 40 miliard korun a tam je určitý potenciál pro speciální dividendu. Jak se díváš na aktuální kurzový vývoj a co čekáš do budoucna? Jaké je tvé doporučení? Aktuálně vzhledem k tomu, že ceny elektřiny na burze, ne ty zajištěné ČEZu, ale ty na burze víceméně stagnují a ekonomika zpomaluje, tak předpokládáme, že budou stagnovat celý letošní rok. Tak pro nás je ČEZ v krátkém horizontu spíše ta dividendová sázka, kde letošní rok by měl přinést dividendu asi 6%. Ty následující roky ovšem vidíme nárůst dividendy někam k 7,5% a více. A nárůst cen elektřiny v tom dalším období taky z těch aktuálních úrovní kolem 50 euro až k 60 euro. Americký prezident Donald Trump pohrozil, že totálně zničí a vymaže z povrchu země tureckou ekonomiku, pokud Ankara podnikne v reakci na stahování amerických vojáků ze Sýrie cokoliv, co bude on sám považovat za překročení určité hranice. Trump doslova napsal, že onu hranici rozezná on sám se svou velkou a nepřekonatelnou moudrostí. Turecké útoky na Kurdy a situace v Sýrii si jistě zaslouží veškerou pozornost a opravdu nejsou k smíchu. Americký prezident si ale svou namyšleností či rázností na Twitteru vysloužil obrovské množství reakcí, a to pochvalných i kritických. Vybíráme jednu, která ukazuje Trumpovu nebetyčnou důvtipnost a snad i moudrost. Ostatně, kdo by při focení zbytečně křížil ruce? Problémy s tím, kde vzít na výplaty důchodů, se týkají mnoha zemí, včetně Česka. A problémy s nimi mohou mít i v Německu. Nejde přitom o systém státních penzí, ale o důchodové fondy, které jsou pevnou součástí zaměstnaneckých smluv v řadě velkých firem. Na konci roku 2018 měly firmy, jejichž akcie jsou zahrnuté v indexu DAX, na důchodových účtech schodek 120 miliard eur. Největší mínus má Volkswagen, přes 8 miliard eur chybí v penzijní pokladně, ale také společnostem Siemens, Allianz nebo Bayer. A v Německu ještě zůstaneme, ale nevydáme se za důchodci ani na burzu, ale do cirkusu. Rozvoj technologií a důraz na ochranu zvířat doslova za každou cenu totiž nově znamená, že se děti na zvířata v jednom z tamních cirkusů chodí dívat trochu jinak. Díky 11 projektorům lze sledovat defilé slonů, koní a dalších zvířat v podobě hologramů. Artisté a klauni jsou ale prozatím živí, o pracovní místa se tedy největší evropská ekonomika alespoň v této oblasti bát nemusí. Generální ředitel pražské burzy Petr Koblic ze své pozice nechce a ani nemůže radit investorům, do čeho vkládat peníze. V rámci cyklu Abeceda investora ale prozradil, jaké typy firem se mu líbí a jakou známou investiční strategii preferuje. Já mám rád docela diverzifikaci. Já prostě potom když občas jsem někomu něco poradil, tak jsem měl historicky nějakou zkušenost, že jsem někomu něco poradil a on vybral veškerý svý peníze, který měl určený jako na nákup domu a koupil si to za to, a pak mi druhý den volal jestli to kdy to teda půjde 50% nahoru. Já jsem mu říkal, co si pro boha udělal, a on říká, já jsem si to prostě koupil za všechny peníze, co mám připravený na ten dům, a řekl, no tak to není, tak to, takže já jsem velice se tohodle toho střežím a vždycky jako ve svých radách pro drobné a takový ty střední soukromí investory vždycky říkám, je potřeba
to brát s rozumem a diverzifikovat rizika. Mně se obecně líbí v regionu malé střední firmy, o to jsme taky zahájili náš nový segment Start před rokem a půl. Já tady samozřejmě nejsem schopen garantovat a ani doporučovat nějaké papíry, které tam máme. Samozřejmě, i když bude nějaký cyklus, taky oni si projdou asi zřejmě nějakým cyklem. Ale obecně věci nebo firmy, kde je charismatický ředitel nebo otec zakladatel a tu firmu nějakým způsobem tlačí dopředu, firma, která má dobrý business plán, si myslím, že je něco, co je vždycky zajímavý se podívat. Já mám ty projekty rád. Mám nějaké investice do skrz venture capital, do nějakých startupů, takže mi se tohleto jaksi dlouhodobě extrémně líbí a myslím si, že pakliže to nejsou sektory navázané třeba na automotive průmysl nebo ohrožené třeba nějakou fintechovou revolucí a jsou to prostě sektory, které mají rozumnou podstatu, tak by i případným ochlazením, nechci říkat krizí, ale případným ochlazením ekonomiky a snížení ceny aktiv mohly projít docela dobře a spousta z nich samozřejmě těch menších firm není na tak likvidním trhu, abyste si řekl, že je to jako akcie Tesly, že si je koupíte až příští týden, protože možná budou levnější, prostě to musíte koupit, když to zrovna je ten projekt na stole. Takže tam nelze moc jako spekulovat na to, kdy se to dá koupit. Takže tohleto mně přijde zajímavý, ta naše část Evropy. Tady je v tomhle tom extrémně zajímavá. Jsou tady velmi chytrý lidi, speciálně v IT, v nových technologiích a ty firmy, které tady vznikají, dobře, možná zatím nevidíme, že by narostly do nějakých jako velikostí, jako se to dá na americkém trhu, ale hodně z těch firm, už, které pocházely z tohoto regionu, udělalo kariéru i na globálním trhu tím, že prostě tady získali první, druhý, třetí kolo financování a pak násobně vzrostly a šli se financovat třeba do zahraničí. Takže mně se ty příležitosti líbí, špatně se vyhledávají, špatně se investují. Aby si trochu přihrál políčičku, proto jsme právě udělali ten start, aby jsme to trošku přiblížili těm investorům, protože většinou to musíte dělat přes venture capital anebo prostě společně s nějakým business angelem, se kterým se musíte v té chvíli znát a on vám musí důvěřovat, takže to není jako dostupný úplně na tom trhu a proto se tam dají najít jako v tom ještě zajímavé věci. No. V týdnu se nezapomeňte podívat také na náš Facebook, kam jsme mimo jiné umístili kompletní shrnutí doporučení na akcie ČES od České spořitelny. Než si ho ale prostudujete, prolistujte s námi ještě ekonomický kalendář na další obchodní týden. Vedle politických evergreenů, jako jsou jednání o vzájemném obchodu Číny a Spojených států nebo blížící se termín Brexitu, bude v polovině října dění na trzích dominovat ostrý začátek výsledkové sezóny za třetí čtvrtletí. Ve Spojených státech zveřejní čísla velké banky, jako JP Morgan, Citigroup nebo Wells Fargo, a dále například BlackRock, Johnson & Johnson, AMD, Philip Morris, Netflix nebo Coca-Cola. V Evropě se přidají třeba Volvo nebo ASML. Na pražské burze budou investory zajímat čísla CME a Avastu. Americký makroekonomický kalendář nabídne v úterý index výrobní aktivity v oblasti New Yorku a ve středu pak podstatnější maloobchodní tržby, velkoobchodní zásoby a zprávu o stavu ekonomiky z dílny Fedu, zvanou Béžová kniha. Ve čtvrtek pak ještě budou sledované průmyslová výroba a zahájená výstavba.
V Evropě bude podstatná v pondělí průmyslová výroba za celou eurozónu. V úterý pak zaujme index ekonomické nálady CEF pro Německo a eurozónu a také francouzská inflace nebo britská nezaměstnanost. V polovině týdne si vezme slovo evropská i britská inflace a také maloobchodní bilance eurozóny. Ve čtvrtek přijde na řadu evropská stavební výroba a britské maloobchodní tržby a v pátek běžný účet bloku zemí platících eurem. V Česku vyjde pouze ve středu index výrobních cen. Na dalších globálně významných trzích si zaslouží pozornost v pondělí čínská obchodní bilance a indická inflace. V úterý pak bude důležitá inflace v Číně. Ve středu přijde na řadu ruský průmysl a vývoj spotřebitelských cen v Kanadě. A ve čtvrtek australská a ruská nezaměstnanost a také ruské maloobchodní tržby. Na konci týdne pak dorazí na trhy série dat z Číny, konkrétně o HDP, průmyslu, maloobchodu a investicích. A to už je z dnešního pořadu, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory, všechno. Na další týden pro vás chystáme nová tržní témata. Mimo jiné představíme příštího nováčka pražské burzy, společnost Karo Invest. Naschledanou.